učitelského výcviku 7. třídy. Pojďte se s námi podívat, co všechno žáci za jeden den prožili a jak se jim to dařilo. A nyní už vidíte, jak takový den začíná. První bod dne bývá obvykle rozcvička. Ano, jenže na našem žáku se rozcvičte říká raný, raný. Když se žáci zatvičili a zahráli, čekala je snídaně a po ní šup do zimního oblečení nachystal lyže, lyžáky a hurá na svah. Avšak žádný učený z nebe nespadl a tak lyžování vypadalo všelijak a ne každému se hned všechno podařilo. Verčo, zatlač na tu pravou nohu. Terezo, jdeš na tu zvaný banán. Vašku, ty ruce, ty máš krabici. Láďo, jedeš jako pošťák. Tak to vidíte, milí diváci, kolik pestrých stylů jízdy žáci předvedli. Učitelky pak měly pouze týden na to, aby své směřence nasměrovaly do těch správných kolejí. A co se dělo dál? Po náročném tréninku hurá dojídali na dobrý oběd. Jaká dobrota nás čeká dnes? Přece oblíbené hranolky a čína. Vynikající, určitě lepší než ve školní jídelně. Ale teď už jsme zpátky na ubytovně. Žáci mají odpolední klid, většinou ho trávili hraním karet. Když si všichni řádně odpočinuli a nabrali nové síly, vydali se do mrazivého odpoledne. Dnes jsou na programu běžky, pro většinu úplná novinka. Postavit se na běžky a jít, to přece není žádný problém, ne? Jak se jim to podařilo, no, posuňte sami. Příšerné běžky mají žáci za sebou a každý už se těší na večeři. Někteří mají málo, tak si ještě objednávají pizzu. Když je hlad zahná a žízek utišená, všech směřuje k závěrečnému bodu dne. K večernímu programu. Co to bude? Přece večerníček. Snad každý večer po večerníčku nám volali naši drazí rodičové. Pojďte se podívat na jeden takový telefonát mezi dítětem a rodičem. Ahoj, Kumíčku, nestalo se ti nic? Ne. Opravdu jsi v pořádku? Jo. Opravdu? Jo. A chutnají ti obědy? Jo. Tak se měj dobře a už jsi to tam a dubej, aby se ti nic nestalo. Jo. Na lyžáku nás pořád někdo fotil a natáčel. Sice to bylo trošku otravné, ale co se dá dělat? Aspoň budeme mít krásné vzpomínky. No a trochu toho tance a muziky snad ještě nikomu neuškodilo. Tak si něco dáme, ne? Loučí se s vámi, hezký den přeje 7. třída.